Takže dnešní knížku napsal Vladimír Pazourek a jmenuje se Příběhy chlapce ze starého lesa. Je to zase jedna z takových mysliveckých knížek. Na začátku se tam seznamujeme s Tomíkem, Tomášem asi zřejmě, který bydlí na hájence s babičkou a dědečkem. On úplně na začátku knihy se vlastně dozvídáme, že zachránil malého srnečka ve sněhu, aby nezmrzl, a sám přitom dostal poměrně těžký zápal plic a na začátku knihy stůně. Když se z toho dostane potom, tak srnečka má u sebe, má ho vlastně ve chlévě, kde mají kravku, a přijíždí tam maminka. My vlastně v knižce nezjistíme, proč maminka nežije s nima, žije v Praze a za chlapcem přijíždí pouze na prázdniny, takže nevíme, proč on s ní není v Praze a tak dále. To ale není meritem této knihy. Ona tam pobyde 14 dní na sněhu, užívají si spolu, ona mu přiveze brusle, on začne chodit bruslit na takový rybníček v blízkosti. No a vlastně, když potom maminka odjíždí, tak je Tomík, aby mu to nebylo líto, tak je zaúkolován. A je vyslán například do vedlejší hájovny něco vyřídit, nebo na pilu zařídit něco, že dědeček vzkazuje a podobně. Další taková důležitá událost, která tam je, ačkoliv jí nejsme svědky, je ta, že jeho děda zastřelil vlka, který se dostal do jeho teritoria. Ten vlk je v sousední hájovně u vedlejšího hajného a ten pracuje na jeho vycpání. No a Tomík a jeho spolužáci a spolužečky se domnívají, že by měl tím, že ho zastřelil jeho dědeček, tak by měl skončit v jejich škole jako exponát. To se také vlastně nakonec podaří, ačkoliv o toho vlka má zájem i muzeum, a nakonec vznikne taková dětská spoura a dokonce deputace odjíždí do muzea, kde si toto zvíře vyžádají a to muzeum jim nakonec poskytne vycpaninu toho vlka do jejich školy. Na revíru dědečkovým se také z ničeho nic objeví šakal. Ten šakal tam samozřejmě nepatří a postupně se přijde na to, že utekl z olomoucké zoo a že tedy je potřeba ho odchytit. Tam dále už vlastně o tom šakalovi není nic. Ale náš Tomík také během svých poutí a toulek po lese najde jezevčí noru a dokonce zjistí, že tam je jezevčice a dvě mláďata, takže chvilku sledujeme i tady tu záležitost. Samozřejmě na každé hájovně bývají psy, i oni mají dva psy. A také, co se děje v revíru, se děje to, že je tam rys. Ten rys je dravá šelma, která v současné době je chráněná, ale tenkrát to bylo trošku jinak. No a je povolen jeho odstřel, protože je to škůdce. Ten odstřel se ovšem uskuteční až pozdě, až v okamžiku, kdy už srneček Tomíků, který mezi tím začal odcházet z hájovny a zase se tam vracel zpátky, je tím rysem zabit. Tomík je z toho velice nešťastný a dědeček asi třetí den na to toho rysa odstřelí. Tomík se rozhodne, že tady chce mít nějaké jiné domácí zvířátko, které by si vzal z divočiny, a odchází do lesa, kde se mu podaří poměrně takovým dobrodružným způsobem chytit malého kanečka. On se téměř utká s jeho matkou a nakonec se mu podaří před ní uprchnout na posed a potom i domů, no a toho kanečka si vlastně doma ochočuje. Se svými spolužáky také pomocí vlastně jednoho z nich jezdí všichni čtyři chlapci na koni, kterého vždycky právě ten jeden z nich přivede ze statku. A rozhodnou se, že by bylo dobré vyrazit na několikadenní prázdninovou pouť. Vyrazí tedy, jdou do nějaké takové rokle vzdálené, asi na 3 až 4 dny. Cestou, což je mi poměrně zvláštní, tak si vzduchovkou loví zvířata, to znamená zajíce, králíky, veverky, a vaří si to a pečí si to. To je takový trošku zavádějící, ale dobře, dejme tomu. No a nakonec jako poslední taková perlička nebo třešnička na dortu je to, že v té rokli, kam dojdou, tak vidí živé kamzíky, které ti hoši ještě v podstatě nikdy v přírodě neviděli.
Tahle knížka, ač jsem se bál, já se bojím těch mysliveckých knížek, takových těch hysterických lovů na lišky a na ty další, tak ačkoliv tady došlo tedy k zastřelení toho rysa a předtím toho vlka, tak celkem v tom není nijak sepatláno, takzvaně. Prostě bum, hotovo a jde se dál. Není to 80-stránkový hon nebo načíhané a tak dále a tak dále. Potom nás tady Tomik seznamuje s přírodou, vlastně seznamuje nás tady i s určitými ptačími zpěvy, ale také s tím, co se v přírodě děje nepěkného, že veverky například uchvacují holátka z ptačích hnízd, takže Tomik tam i jednu veverku z tohoto důvodu zastřelí, protože je svědkem toho, jak ona drancuje hnízdo nějakého ptáčka v lese. Dá se to přečíst zase rychle, je to taková ta knížka standardní, takže ty tři večery na to stačí. Je to doprovázeno takovýma docela zvláštníma obrázkama, takovýma nějakýma perokresbama, který nakreslil Jiří Krásl. A ačkoliv takový ty centrální vlastně body toho obrázku jsou vždycky hezky vyvedený, tak takový ten chaos okolo trošičku tomu bere tu atmosféru toho hezkého pozadí, ale ty zásadní momenty v tom obrázku jsou vždycky vyvedeny pěkně. Knížka vyšla někdy v 70. tuším letech, když se mohl podívat, ale no, se mi do toho nechce. No a myslím si, že kdo má rád přírodu, kdo má rád takový tu trilogii s Tomášem Holým, případně Přátelé zeleného údolí a knížky tady toho typu, tak určitě, když si přečte, tak nebude zklamaný. Je to asi trošičku něco jiného, protože se tady vyskytují nejen liška a jezevec, které jsou vždycky v těch knížkách středobodem celého dění, ale vyskytuje se tady právě ten rys, vlk i ten šakal, na které naše příroda není dělaná a tudíž vlastně je to tím ta knížka trošku taková ozvláštněná.